Odehrál si po dlouhé době soutěžní zápas, vlastně zranil se v přípravě a teď si odehrál vlastně první zápas úplně v této sezóně, tak jak se cítil na ledě? První třetinu jsem se cítil teda jako špatně, hodně špatně. Nemohl jsem to vůbec rozdechat a druhá třetí už byla lepší. Co noha ještě tě nějakým způsobem limituje? Jo, tak to lejtko ještě není úplně v plné síle, tam je prostě slabší a ještě tam s fyzioterapeutem bojujeme vlastně o skluznosti tkání a kůže, který mě trošičku jako bolí při startu nebo při nějakém rychlejším pohybu, ale tam je to spíš v hlavě, že mě to trošku jako zabolí a já musím vědět, že ta noha už to prostě vydrží a můžu se do toho opřít, takže tam trošičku bojujeme tady s tím, ale to už jsou jenom maličkosti, které budou v pohodě snad. A jak dlouho jsi věděl o tom, že nastoupíš u tohohle zápasu? Zjistil jsem to včera. Včera jsem to zjistil, nějak jsme se povali s trenérem o tom, jak jsem na tom. Měli jsme to naplánovaný, že nastoupím po reprepauze. A teďka ten týden, vlastně, co jsem trénoval s klukama, už naplno vypadal dobře. Ta noha mě nějak jako nebolela, šel jsem do toho naplno. Tak jsme se dohodli, že mi trenér dá nějaký čas na ledě, abych si trošičku už otrkal v zápase, trošičku se rozdýchal a zvyknul si na to zápasový tempo. Pojďme k samotnému zápasu. Banátky jsou sice na druhé straně tabulky, ale tentokrát vlastně s vámi hráli docela vyrovnaně, navíc začaly padat góly až později. Čím to, že ty góly začaly padat až takhle později, že vás dlouho dokázali dobře bránit? Tak Benátky sice jsou nízko v tabulce, ale od začátku sezóny předvádějí dobrý výkony a mají tam mladý kluky vlastně z Liberce, kteří jsou brusliví a jsou talentovaní, takže s nimi to jsou vždycky těžké zápasy, dobře bránějí a nám chvilku trvalo než jsme přišli na to, jak na ně musíme a než jsme se trošičku probudili a začali jsme jako hrát to, co máme, to, co chceme hrát. A pak nám ještě zaplať pámu vyšly přesilovky a díky bohu za to. Mluvil se o tom, že v Banátkách hraje hodně mladých hráčů, ve stadionu taky. Bylo to poznat na tempo hry, že se střetly týmy, kde těch mladých hráčů je opravdu hodně? Jo, já si myslím, že jo. Byl to nevím, jestli jenom pro mě, ale asi i pro ostatní svěžený zápas, kde se hodně bruslilo. A je to znát, když se vlastně takhle střetnou dva týmy, kde jsou mladí hráči, kteří jsou vlastně brusliví, je to takový urputný, bojovný a oni jak ještě nemají úplně zažitý ty systémové věci, tak je takový chvilka máš hurá hokej, takže je to takový těžký, ale zaplať pánbu říkám, že jsme to pak dobře uhráli v těch přesilovkách, které máme celkem slušný a dopadlo to dobře. Hodně gólů padlo vlastně v závěru. Bylo to třeba i tím, že Banátky začaly potom už hrát vabank? Tam já si myslím, že to bylo tím, že máme, nechci to zakřiknout, ale jako natrénováno dobře. A přišlo mi, že Banátky chvilkama už trošičku odpadávaly fyzicky, už jako nějaký souboje prohrávali, vypadávali tam ze systému, který chtěli hrát a myslím si, že tohle nám trošku pomohlo, ta fyzická připravenost tím, že jsme je o ten krok třeba předjeli, nebo udělali jsme tam, vyhráli osobní souboj a pak jsme se tam dostali do nějaký šance, dali třeba góla. Chvíli se s Nádě potkal i s bráchou, navíc jste spolu mohli tu výhru oslavit při děkovačce, i on dal navíc gól, tak jak se užívá tyhle momenty? Tak po strašně dlouhé době jsme spolu hráli, ani nevím, jak dlouho to je, když jsme spolu naposledy nastoupili a když nám trenér tady po druhé třetině řekl, že budeme hrát spolu, tak jsem si vzpomněl, jak jsme spolu naposledy nastupovali, myslím, že na Spartě dokonce to bylo. A já jsem si to užil, škoda, že jsme se tam v té třetí třetině moc nepotkali, jsme tam moc krát spolu nebyli, protože bylo hodně vyloučení a oslabení, ale já jsem si to užil, dal góla, oslavili jsme to spolu, tak jsme oslavili i vítězství, takže bylo to super. Teď vás asi čeká reprezentační pauza, a jak moc ještě můžeš využít k tomu, abys potrénoval, protože asi to nebude úplně ideální po takové pauze? No pro mě teďka to nebude reprepauza, ale pro mě to bude teďka dřina. Takže já teďka nevím přesně, jak máme tam pauzu nebo nějaký volno, ale já budu mít asi trošičku jiný program a budu trošičku makat na tom lejtku a na kondičce, abych se rozdejchal.